Čus lidi, já jsem Bruch a vítám vás u prvního videa. Dnešní vlog si rozdělíme na pár částí. Co tu dělám, jaký je můj cíl a další informace. Co tu dělám? Je to těžká otázka, ale je na ní jednoduchá odpověď. Jsem začínající streamer a youtuber, co se snaží pobavit několik lidí. Ano, několik. Jaký je můj cíl? Můj cíl, jak už jsem řekl, je pobavit několik lidí. Můj další cíl je, aby lidi chodili na stream pouze pokud chcou svého streamera podpořit, ne aby ho vytrolili nebo hejtovali. Mezi další informace patří to, o co se budu snažit na streamech. Budu se samozřejmě snažit vás pobavit, ale chci vám i vysvětlit, jak jde svět vy víte kam. Prostě vám chci jen ukázat, že život máme jenom jeden a my si ho čím dál tím víc ničíme. Ale dost o tomto tématu. Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Ale co? Vy nejste tak blbí, abyste nepochopili. Pokud se vám video líbí, vy víte, co máte dělat. Já se s váma loučím a čus!